Takže já vás zdravím, vítejte u našeho dalšího streamu na hru Wildstar. Minule jsme se dostali do další části, nebo na další, jak to říct, prostě do další lokace, takže navážeme tam, kde jsme včera skončili a budeme pokračovat. Akorát jsme prozkoumali první lokaci, do které nás poslali, tu jsme vlastně prozkoumali úplně celou a černotou raketou jsme odletěli do další, na další planetu asi jo. Nevím, jestli se cestuje nějak mezivězným prostorem nebo ne, ale prostě někam jsme letěli, no. Tak a jdem si do toho pustit. Ještě čeknu mikrofon, jestli běží. Běží jak voda. No. Je to teda nějaký trošičku zasekanější, nevadí, jo, už jsme tady. Tak, pobereme questíky začáteční. A hlavně... jak jsem už naposledy zmiňoval, je dobrý ty questy, které máte jakoby do profese. Nechci. Tak, tady vezmeme další questík. Vezmeme to taky. S někým máme hned pokecat a máme tady nějaký questík, co se týče našeho povolání. No. Tak to je pěkná dálka. Nic nejdřív to, hele. Level jsme naposledy udělali, skončili jsme teda pátým levelem, nic víc jsem nedělal od té doby. Navazu tam, kde jsme skončili. Tyhle ty questy, nevím, jo, poberem co jde. Jsem zvědavej. Jsem zvědavej teda co z toho bude. Ať to tady celý potom máme čistý. A uděláme nějaký level aspoň z toho. Snad, doufám. I když jsem zvědavý, kdy poprvé zařvem, no, to bude určitě nějaká prdel světa. No. Kam nějaká počáteční vesnička asi, nevadí. No, a jdem se teda někam vydat. A nejdřív teda udělám teda ten quest, který máme jako průzkumníci. To je ta, jakože, povolání. Absolutně nevím, co mám sejmout, když to nikde nevidím. A nic, to uděláme potom, se tím budeme zabývat nejdřív se. To bude zastávat ten strom obrovský určitě, na který budeme muset vyšplhat. No nic, trošku vysolíme. No, další kostík, paráda. Co to ty vole je? Ty salát nic sundal. Nic, vlítne na ně, sejmeme. A Ježíš Maria, já tady nechci des. Pěkný. Tak jako to asi na mě bude útočit, nebo co s tím? Nechci. Jo, to bych musel tamhle ty sejmout. Nic. Nebudu se tím nějak zabývat, máme jít nahoru určitě. Už tamhle někam, no, tak to potiš prdel. Bože, bychom měli tamhle tudy. Asi jo, tak asi tady tudy. Teda ten sprint je takový krátký, to mě opravdu štve. Doufám, že teda nikde neslitím. Nule, koně, prasata, nevím, co to je.
Ale tyhle ty cesty nahoru, to si ty vypadají opravdu moc pěkně, to se mi líbí. Ale určitě se mi to přestane líbit, až spadnu dolů. A rozbiju se. No, tak co? Doufám, že jdu správně. Teda to je cesta, že by se to... Jo? To můžu dát sem... Ne, tak tamhle to patří teda. Proč ne? To co to bude? Nic, to mě nezajímá. Hlavně ať nespadnu. Je to v celku vejška, určitě by mě to sejmulo. No, kam tady za questama? Tady něco poblíž. Zajímalo by mě to Gar v Restore. A to chci rozkrytnout, sakra. Nic. Gar Heights. Uvidíme, jestli třeba z něho nepadne nějaký item, který máme mít. Ježíš, ale to kání je teda na takovou dobu vždycky, jo? Tak, to jsou oni. Nic, asi budu příště útočit už ze stealthu, protože teda vždycky od tak dlouho rubu, chtěl by to nějaký lepší zbraně. To se nedá nějak sebrat, nedá. Tak kytky asi sbírat nejdou. Nevadí. Proč bychom sbírali kytky, že? Profesi stejně dělat nebudem. Ty ale ten opravdu, to už... Ty kráso. 1000 života na 6. levelu. Proč ne, no. 60%. Zkusíme, jestli to opravdu... Přes ten... Ve stealthu by to mělo dávat větší. Tak nic. No. Ten má dokonce 7. level, pěkný, no. Tak to jsem si vybral. Jdeš pryč. A dostal na prdel salát. Tu 7. level, tak jsem čekal že teda z něj padne trošku víc těch věciček. Dostal jsem jich snad ještě míň. Potřebuju. Zavím blbosti. Nevadí. Jdeme na něj. No, je to bitka, takže ten nerychlej to trošku. Není to sice pořád žádná stáva, ale tak lepší než dát ten oko. Questík hotovej, bychom se měli vrátit. I když teda tohle je opravdu strašně nepřehledný, když jo, to už by šlo, tak zase ale nevidím zbytek mapy, že jo. Nic, půjdu tady za tou šipičkou, co mě ukazuje sem někam. Asi jo, asi to bude jako odevzdání toho questu. To je možná. Tady já hoře, že by to bylo. Nevím. Tak co? Oh god, the Mikros. With the gift of this hunter prey, we call upon your ancient and terrible powers. Now, let the blood feast begin. Nějaký naprosto zabijácký šaman. Ten zase započal určitě něco děsivého, ani bych se nedivil, kdyby tomu opravdu tak bylo. Ale já chci udělat za ten kost, cukro. No dole nic není. Tohle to chci prodat. No, stačí tohle. Necháme si jenom ty nějaký tříkačky, to přece naplně HPčka, už ne, že jo. Zbytek nám je tak nějak k ničemu. Nepotřebujeme.
ale určitě se opravíme. Ne, tak neopravíme, nepotřebujeme taky nic. A bych se ani nevěděl, kdybych potom zjistil, že tohle to jsou questy jenom pro nějaký demandy. A zase něco, jo. To zase, to je hotový. Proč ne? No, pohoda. Tak ten už má questy udělaný. Nebo s ním už jsou questy vyřízený. Tadyhle nevím, nevím, co by mělo být, něco mi sem ukazuje. Mrknem se tam. Co by tam mělo být. Tady jsme myslím přistávali. Nebo ohníček, jo. Nápečka to doplňuje. Dobrý. No a jako to bylo všechno, nebo co s tím? No já nechci nikam jinam cestovat. Taxi vendor. Nepotřebuju hlavně ani. A nechci, to je druhá věc. S někým máme pokecat, někoho sejmout, nějaký lepky pozbírat. Možná bude tam nahoře, to když uděláme těch... To ono to pořád stoupá. Nic, tak se ještě tady budeme zabývat tím chvíličku. Ježíš Maria, těch chodů, kde to je zas, prdele. Hrný. No a potom... Co tady tak čtu, nevím no, co ještě půjdem... No, 40. Měl být hotový. Támhle někde, že by se to mělo odevzdávat, nevím. Co jo? 16 metrů někam nahoru, jo. Ale já chci cestu nahoru, sakra. Bože můj. Nahoru. Jo, zas. Jo, to je jenom asi buff to dá nějaký, nevadí. Tak na to kaštu, se tady s tím nebudu zabývat. Jdeme někam dál, jdem to proskoumat sem dolů. Takže teďko my jsme si měli dát. Tohle to asi nepotřebujeme. Co tady je všechno za questy? Ne, nechci, tohle to. Takhle jsem se chtěl podívat. No, ale vede to někam ten questík na druhou stranu nic, tak to přejdem. Koukám, tyhle ty potvory máme. Jo, jasně, 8 level. To je dobrý, ten prout nás unáší, to se mi líbí, to je vychytaný. Nějaký lemur, ne, nebo co to je? Chudák se trošku netrefil. Dělej, pojď! Oh, jo, jo, krása. Level jsme udělali. Co tam je novýho? Skilly. No tak teď tu máme nový ty. Tituly. Ale skilly kde jsou, ty budou tady určitě někde. Abilities. Proč ne, takže to si koupíme. Proč ne? Ability. Já absolutně se v tom nějak nevyznám, takže když se do toho chvilku začtu, tak to je jenom kvůli tomu, abych věděl teda, co to všechno dělá. A koupíme asi normálně asaludský věcičky. No, asi jo. Proč ne? Tohleto... Pěkný, to se bude hodit, si myslím.
Ne, padej to. Pěkný double kill máme, pěkný. Cool. Co s tím? No, nevím, jestli mám dolů skočit, sakra. Jest tady někdo? Někdo jde. Ještě tady jich pár vyrubeme, ať to máme hotový. Kolik těch tady je? Nic, tohle to máme hotový, tamhle je nějaký ptcek. Oh, ten toho ale má HPček. No jo, ale už to na něm tiká pěkně. Jo, to se mi líbí. Krása. Co si vybereme? Absolutně nevím, co to co dává. Vezmeme, nevím. Bootfart, to se mi líbí. Tak to zkusíme vzít, co to je zač. No, a já teda si jdu mrknout. Oh. Že by něco zajímavého. No, tak jako proč ne, že jo? Jenom by mě zajímalo, kam se s tím podívám. No, s těma novýma spadama to opravdu jde pěkně. Ale co tady? Oh, tak to nic. Tak to taky nic. Nic, nalítneme na ně. Tak co, padlo v nich něco? Padlo, blbosti, nepotřebuju. Znova. Kam, hele, tady questík nějaký, to vezmem, proč ne? Je to přece nebudu s vámi se, tak proč ten quest neudělám? Pěkný, no. To asi kvůli tomu, že jsme v podzemí, tak proto to nejde. Ta mapa jako, nahrát. Nevím. Uvidíme. Jdem nahoru, jsme se tady tu. Uvidíme, kam se dostaneme. Double kill. Pojďte jenom double kill, to se nemůže... Ou, oh, tady jich je víc, tak pojďte. Ty se látí. No, tak triple kill asi ne, no, ale nevadí. Aspoň, že tak. Jo, nějaký teda. Na něm. Chudáci. Nic moc, no. Dámhle questík hnedko, proč ne? Dostali jsme prachy za to, proč ne? Ale pořád nevím jako, co to je tohleto? Máme ještě nějaký questík tady. Nic, tak to zkusím vzít sem dozadu, uvidím, co to bude. Ale fajtit se mi už nechce. Dáme další questík, koukám, tak to vezmu taky. Tak mě dej pokoj, nějakou challenge. Mrkneme se, co to je. Hunter Kelzo, no tak to je asi ten, co byl tam.
Mrkneme se tam, uvidíme. Jestli to je pro něj nebo ne. Ale že ho mě vidí, sakra. Jo, je to pro něj. Asi mu máme nazbírat nějaký věcičky zpátky. Tak tohle to by byla druhá, uvidíme. Jo, tak to by bylo všechno, jo. Tak buď to můžeme vlít nahoru, anebo to doprozkoumáme. Já jsem pro to, aby jsme vlít nahoru. Nebaví mě to tady. Pěkný, nikdy mě... Ježišmarja, kdy jsme to... Jsme šli někam zpátky, do... bože můj. Tady jsem vůbec vejít nechtěl, ale... A nemáme tady aspoň nějaký kostík. Co to je? Jsem nechtěl. Teď tady jsme začínali teda asi. Asi jo. Netuším vůbec, nějak se v tom nedokážu zorientovat. Asi jsme šli sem někam. Ne, tadyhle jsme byli. No, tak se tam můžeme vrátit znovu, že jo. Bohužel, co tady to? Tady nic sejmout nemáme. Ale už máme dva úkoly dodělaný. Ale kde je vrátit? Uvidíme. Jasně, 250 metrů. Tamhle 400. Já chci tohleto. To vypadá krutě. Tohleto. Tak jdem zatím. To vypadá nějaký BDS quest. Píšou, že by to mělo být v grupě, aspoň pro dva lidi a víc. Tak třeba se vytáhnem a dáme to sami. Uvidíme. Je to ale přece jen kus. Máme cestou i nějaký ten úkol pro jako průzkumník. Uvidíme. Dobrý je, že teda nám dělá vlastně expíme jak zároveň sebe a zároveň ty jakože ty průzkumnický expy, no. Uvidíme, co z toho časem bude, zatím teda mně to přijde, že akorát horší a horší věci jsou, jakože ty questy jsou horší a horší. Tady máme akorát kreslík udělaný, proč ne? Vidíme to plně. Tak, 158, no, tak to bude zase strom určitě obrovský. A co tohleto? Tak nejdi vezmeme tohleto. Já jenom doufám, že to nebude někde plně pitké. Nic. Aby to nebyl tamhle ta velký strom, se to bojím. Jo, to je ten druhý právě. Já chci tohleto. Ne. Tak sakra. Nic, zkusíme to proběhnout. Na féra. Žádný kosty dělat nebudem. Tady to vyskáčem, snad. Doufám, že mě vůbec nikdo neviděl. No, ale cápek, jak mu to jde? Já chci nahoru. Tak co, je to tady. A co by to bylo tady? Krása. Hele, šutr. Cinemačka. No. Jo, proč ne? Mrknem se, co tady je. Šutr se odsunul, pěkný. Tak, jdem pokračovat. Nebo mrknem se, co tady je nejdřív. Nic. Jo, my jsme to dojali kostík akorát. To se mi líbí.
To je tím směrem, který potřebujeme. Tohle se tamhle a tadyhle ten questík, ten extrémní. Stejným směrem. What have you to say to me? Take your time with killing. It will be all. Proč jsem byl daleko? Nevím teda, co jsem měl teď očekávat, ale nevadí. Jdem dál. Musím říct, že teda questit, to je v celku peklo. Nějak se v tom nemůžu pořád vyznat, to bude asi tamhle ten dobytek, který ho máme sejmout. Ale jo, zkusíme to. Nějaký zabiják extrémní. Jo, sakra, tak ho. Ne! Oh. Ale jo, zatím to jde, jako dá se ještě. Ne! Se mi tady nějaký cápek pomáhá, ale jako už by mohl... Pojď! Yes! A padlo něco? Padlo! Tady ti nic. Nic jdem dál, aspoň. Jasně, aha. Tak to víš, jo. S tím můžu dát pokoj, jo. Můžu tak. A takže jdeme pořád tady zatím. Podzemí někde, jasný, a jak se tam mám asi dostat, co? Nějaký tip by nebyl. Možná, že tady to vede, možná nám se to zavede někam v podzemí. Kdyby aspoň něco padlo, nějaký item, že jo, ale tohleto mě fakt nezajímá, absolutně. A nebo ten dotyčný, který ho máme mít, tak je mrtvej, máme si mu. Nevím, jestli to jsou tyhle velký zabijáci, který máme sundávat, nebo ne. Každopádně se mi tady jakože v dalším fightě opravdu vůbec, ale vůbec nechce. Kam dál jinak? Možná sem. Tyjo, já opravdu nevím. Je to všechno. A tady vzadu něco má být, tak se tam nemrknou. Tam jsme byli vlastně cestou. No nic, tak aspoň tady zkusíme. Ať uděláme nějaký quest, že jo. Se tady nefightíme jen tak, 6. level, nic to není. Už by mohla být nějaká pořádná akce. To za 5 kilo, jo, jak mě natáhnu. Jo. Tak ten mě teda dal na prdel. 8. level. Ty kráso. Jak mě... Tak ten mě teda... Úplně parádně rozšvihal.
Ne. Ono to má 2000 ten dobytek malej. A tohle možná rozsekáme. Ne. Dělej, znič to. No, cápek jako. Já nechci žádnou challenge. Takový zabijáci. Ale jo, roste nám to. Máme to pořád, pořád to stoupá, tak si myslím, že asi se zabijeme. Dobrý nebo správný řízky. Počkám ty 4 vteřiny, než se mě načne ten stun. Ne! Ježišmarja. No jo, ty pl konečně. A ten jsem čekal dlouho. A pokročili jsme trošičku v těch questech, no ale... Kdyby to, nebo v questu, takhle. Ale že by to byla nějaká velká sláva, to se fakt říct nedá. Ježiš, to farmení mě to tak nebaví. Absolutně nezáživná věc. Tím nechci nikoho odrazovat od hraní této hry. Ale tak to je v každém MMORPGčku nebo nějaký jiný takovýhle hře, že prostě nejdřív musíte nafarmit, že jo, nějaký věci a pak teprve si dostanete na nějaký ten vysoký level a konečně nějaký BDS akce a... Tohle mě dát pokoj a nebo travovat mě. To jsme se toho dozvěděli, no. Nic, zkusíme to vrátit. A doufám, že ten velký cápek tamhle nepůjde po nás. No. Ty jako tady rozšvihal. Co tady mám já? Ukaž se, co mám za gany. Tadyhle. Ne, není mi snad tomu o tolik líp než já, ale už, jsi taky, už je taky skoro mrtvý, chudá. Ježíš, moc tady je spadnul další. Dračka, pryč někam, daleko. Mně to aspoň spadlo. Jasně. Mm-hmm. Aspoň tohle to rozsekáme. Level, yes! Nic, tak tím ještě pomůžem. Ne! Pěkný je, že aspoň že když takhle někoho sejmeme společně, aniž bychom měli grupu nebo partu prostě, tak nám to přidá obou, což je dobrý, to se mi líbí. Taková výhoda, že nemusíte prostě někoho většině invitovat. No. 88 už jich máme sejmutých, proč ne? Ale nevím, pořád mě tyhle ty malý cvrsi někam připomínají, ale nemůžu přijít na to koho. Koho můžu připomínat? No, nějaká reputačka, ale tak tam je tak nějak ničemu. Tak tohle to bude Enjoiner. No jasně, že určitě jo. Tohle to taky nechci. I když... O, pojď, to dáme.
když na to už moc času není. 97, pojď, ještě jeden někde musí být. Ne, tyhle ty to nejsou. Díkej! Ježiš, to je blbec. To seru. Co vy, hovada? Dementi, ty hlavně, že otravujou. Kurva, jsem mohl mít quest. Co teď? 69 metrů, jo. Tak, ukaž. Tady ten, dělej! Kdyby ho sejmuli. Aha, doktor nic. Tak sakra, co tady? Možná, že nahoře by mohl být? No, nevím. A tady taky nic. Není nějaká ta. Už. Akorát respám, no, jak tady je hodně lidí, no. Tak prostě. Ho napumpovali něčím. Ty jo. Mě teda málem dál na kládečku. Sakra, takový kůz zase. Hele, 170, to ne, to teda, to si objevím nejdřív. Už jsem tady, ou, oh, ten nějak rychle sprintuje. Teďkon. Jakže, ještě 70 metrů. Nemusím se mrknout zatím. To bude určitě nahoru. Ne! Co tady dělá nahoře? Jo, no to tam je, po. Utíkej pryč. Nazdar. Aspoň jsme se zbavili. Blbce. Hele, kostí, který máme hned kon. Nevím ani kde vyjdem, prostě někam jdu. Tamhle quest, tady quest. Není to někde tady? Ne. Ale máme někomu vrátit nějaký ten shield, ale komu, nebo kam spíš. Tohle to mě taky ne, proč to nejde vypnout. Kam s tím, že jo, teďkon. Tady nikde nic není. Nikdo tady není hlavně, nevím, kudy mám vylíst. Nevím, zkusím to vzít tady. To je tak strašně matoucí, musím říct. Úplně brutálním způsobem. Teď ještě, když tady nefunguje jakože mapa, že jo, protože jste pod zemí. Opravdu nevím, jak tady odsaď vůbec ven, co tady mám dělat v tomhle tom, jaký to má smysl. Nechápu to. Nebo proč tohle to vlastně vůbec tady je, že jo, nějaký takovýhle podzemí, který je jenom pro vás. To mně přijde taky vcelku zbytečný. Proč to dávat jenom vlastně jednou povolání, který si zvolíte, že jo. Proč to nemají všichni. Teď by mě zajímalo, kde jsem to vůbec sešel zase. Dáme tu, jsem asi sem zahučil. Bych si možná tipnul. Kudy ven? Teďkon.
Ježíš Maria, ještě ať mě to chvilku bliká, to a už mě to úplně vytočí. K čemu? Mě to vůbec nezajímá, že mě to tady něco vypisuje. No, co pak tady máme nějaký debuff? Nebuffy akorát. Proč ne? Hodí se. No a zkusím to vzít tady tudy teďko, no. Tam nahoru někam, uvidím. Někde určitě musí, potřebujeme vylít, že jo, z těle těch srágorů, co jsme zase někam spadli. Zajímalo kudy, ale. A má k tomu řízky určitě, o jasně, 7. level. Nazdar. Jdem pryč někam. Další, o tady se dá vylíst, pohoda. Jsme ti měli vrátit nějaký. Já to kašlu, já tady nechci být v tom podzemí. Plísce někde, buha jeho. Co to má? Kde to aha. Jasně. 26. Jasný, tak jo, no, tak kudy pryč, jo, tady odsaď. Ježiš, to je cestování. Úplně někde na opačné straně, co tohle, to se nedá nějak prolíst, co nějak dále, pojď. Ne. Knížka. A nezajímá mě to. Co, máš tady divočáka, aby si rozdělil to něco, smrade. Tak zase zpátky. Bože můj. Fuj. Asi dáme tudy. Asi jo. Musíme to. No, tamhle cápek je akorát všechny nágroval, tak pohoda. Doufám, že nepůjdou po mně teďko. Pak si běžte. Jo, tadyhle ten to je, tak to už vím, kde jsme. Co teď? Teď nevím vůbec, co to je tohleto za quest, pane bože. Ne, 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 to já se chci mrknout jenom prdele. Někam, co se mám někam doprtit, tohleto je. Ježišmarja. Dej mě pokoj. Jdem, dračka. No. Vylezu tady aspoň vím, kde bys jsme měli vylíst. Bože můj. No. Tak, ty budeme pokračovat nahoru, tam kde jsme byli před chvilkou. Teda jak jsem chválil to povolání toho objevitele, tak tam musím říct, že teďko mě to teda leze na nervy, nějaký cestování tunelama, kde to vlastně ta mapa opravdu je strašně malinkatá oproti tomuhle. Viděli jste, najednou jsme se objevili někde tadyhle. Plně. Záhadným způsobem, nevadí. A pořádně tady bliká tady ta ninjovina. A nechce se vypnout. Aspoň máme kestík tady hotový. Tak to si vybereme. A abych to viděl na tyhle ty kalhoty. Pěkný, takže se zpátky.
Tak, my bychom měli mít 2,7 života, když si dáme tyhle ty kaloty. 2,5, no tak to mě opravdu vůbec neto. Neprudí. No, tak tady by to mělo být nějaký quest odezdání. Ježišmarja. Pardon. Nějaký unavený jsem. To jsem ani nic nedělal. Růza. A, špatný. Další stůlka. Ne. Stalker. Achievement, pěkný. Proč ne? Nevadí mě to. A teď bych se šel mrknout tady na to. Mě zajímá, co tam je. A hlavně, co jsme to dostali. Absolutně nevím, co to mělo být zač. Něco dostanete, ani nevíte, co to udělá, nic se vám nikdy neobjeví. Možná tohle, co to na ten buff. Jo, když cestu po cestě, tak je to rychlejší cestování než mimo ní. To je dobrý. Proč ne? Ale kam s tím teď končí? Tady vezmeme quest nějaký. Mrkneme se, co to je? Hele, knížka. Přečtem to, ať jsme sečtělí. Aspoň. Cool. Co je jako teďko? Vím, že co to je za quest? Já nevím, co mám udělat. Vůbec. Co se s tím má dělat? Můžete mě to říct? Speak with Engineer Explosive Mamodin. Kill poachers but far in savanna. Jenomže čím. To je normálně, to, když je vykrým sám, tak to bude daleko lepší, než když se s tím budu srát tady s tím. Absolutně žádný spell. Jo, no to je takhle to funguje. On to je tohleto, ježíš. Atentátnický dinosaur. Jdeme na ně. Les. Maso všude. No, tak ještě dva, možná tři, když vezmeme, tak by to mohlo jít. Tady jeden akorát. Ne, tak nevím. Chce na mapě ukazují takový červený tečky. Jdem dál, někde někoho najdem určitě. Nějakýho salátovce, tamhle někdo střílí, to by mohl být on možná. Ale teda co to je tohleto za blbost, takovýhle obrovský dobytek, to je peklo, opravdu, že jo. A já ani nevím kam mám jít jako vůbec. Nebo kde ten quest jako. Explosiv mám hodin. Měli by být tady, že jo, jim, že tady nikde nikdo není. A kam s tím? Když nějak daleko se pohybovat, taky zrovna nemůžem, že jo. Tadyhle nahoře třeba. To možná měli být oni. Double kill.
Jo, to je to. Tak to půjde. Ale teda... Co teď? Vezmu to docela. Měl být rukavice? Asi jo. Jo, rukavičky. Choda. Kolik máme? Ou, 40 stříbrných, asi jo, a 54 měděných. Žádná sláva, to znamená dvakrát není, no, ale lepší než vrátné oka. Tak, a teďka by mě opravdu zajímalo, co tady ten quest. Wanted. Chompy the Devourer. Tadyhle s tou. A měl by to být přímo pode mnou. Jen to není. Já si myslím... Tohle to tady mají quest nad tím, nebo je tam ten. A nebo třeba to je nějaká jakože elitka, kterou někdo sundal a... nějaká elitka, co někdo sundal a... Teďkom čekám akorát na respawn. No, pomoc. Co to má sakra bej? Hele, nějaká bouchačka. Škoda, že já bouchačky nemůžu. A nebo to prostě bude jeden z těch velkých salátů, co? Prostě sejmout. Uvidíme, tady máme nějaké cápka, ty nám pomůže určitě. Ale mu dáváme celkem pěkně. Tady. 8000? Ne! Ty vole, ten zápek bys mi zrovna hodil. Nechci umřít! Ne! Kurva. Ten stůl, kdyby se načit dřív, aspoň. 6 minut! Vole, ty poser. Ale je tam, počkám až na někdo půjde a... Akorát se připojím. To je buchačka akorát. Co, kluci, nechcete se někde přidat? Co, koukej na něj nepříčetný výraz, co, nechceš zabít z hecu. Jo, ale tak já jsem pravdu, byla to elitka. Elitka, na který se akorát čekal na spawn. Dáme ten prcek by měl pomoct, sakra. No, nechci si to nechat týt, že jo, tady přece jenom za to je, by mělo být celkou dost questů. Zkusí napsat tamhle ty devíce. Třeba by mě pomohl. No, tak asi pre nic. Tak dostal taky podržce, chudák.
po ní někdo šel? Asi ne, asi jen tak, že se začal skákat. Ale vypadá dobře, dobře ta příšerka. Takový správný magor, nepříčetný vír. Proč ne, ale to mě neříkejte, že tady nikdo není. Tam je ten prcek. Whisper. No, tak uvidíme, co odepíše. Třeba to bude nějaký hodnej čtovíček. Přece má teda o 7000 životů víc. O 8. Proč ne? Sakra, saláti. No, na to mám ještě kůdám 2 minuty. A nechce se mi to tady opouštět zrovna, když jsem to našel, tu potvoru. Tě někdo zabije. A sám těch 8000 fakt neudemidžu, to je na tom to nejhorší. Když předtím do mě rumbal ještě nějaký blbec, zkusím to ještě jednou. Dáme tomu pokus druhý. Tak mě bej. Ne. Ne. Tak mě bej. Zabij ho, zabij ho. Yes. Je to tam. Klikáš, že přibíjek cápek. Johnnymo! Doufám, že tady tu... No. Tam. Musím dávit, co z toho kápne. Mohla by z toho být nějaká kutá zbraň, nebo něco takovýho. By se mi hodilo zrovna. No, sakra. Mají tady napsaný, jo. Bloodfire Village. Proč ne? Krutej název. Pro vesničku. To bude ten cápek asi, co jsme tam našli úplně. Než ne, tak nebude. Yeah. Tak co tady bude? Tohle je Cloud, Light, Medium, tak tyhle ty jsou pro nás, tyhle ty dvě. A já si vezmu asi tohle 168 a Assault Power. To není tady nějaký trader nebo něco takovýho. Ještě HPčka se zvedly, no nebo moc. Nějaký trader, rád bych si koupil zbraň nebo něco takového. Ještě jsem teda samý guard, to tady je, ale abych našel jakože nějakého obchodníka vůbec. Co to je? Quest jo, to mělo být jako tohle to. Proč ne? Tak to rozhodně ne. Vezmu radši tohleto, jestli někdy si máme pokyce tady vzadu. Tohleto mě nezajímá. Máme, teď jsem to se pokytat s tím, jo. Tady je. No, uvidíme, co to je. Survive.
Jo. Asi nějaký pekelný. Pekelný zabiják tady bude. No. Zatím se moc nepředved. Ale. Tak řekl, že ten se určitě ještě vrátí. Zajímá, kolikrát přijde, že dostal na prdel. Aspoň že tak, nějaký questík, jo? Proč ne? Ale ty stvoření nebo ty potvory, jako které tady jsou, tak opravdu musím říct, že to se mi líbí, jak to je udělaný. Přece jenom, že každá hra by měla mít nějakou něčím specifická na ty příšerky a tak. A tady musím říct, že si opravdu vyhráli grafici, že to vypadá moc pěkně. Teď s kým jsem si měl pokecat, úplně jsem. No, a jako teď už jsem to tam teďkon udělal. Co, kdybych odešel brzo? Nevím, zkusím to. Tohle to vůbec nechci, ten na ten quest, to mě dej dopryč třeba. No, to je daleko. Tady. Jo, tak tohle je asi ten finální možná. Jo, tak tohle to byl ten finální cápek. No, tak pojď, pokecej si. Co si vezmem teďko? Nechci. Tu 70 životů. Co pod power? Vezmeme si na životy, to je na těle těch low-level, jak si myslím, že je v celku prioritní. No. Už se na to nějako zkrátil, ty vole. Takový kus, tak to vezmu radši tohle, to. Do nějakého bližšího kempu, asi sem. Ale tady byl nějaký questík. Mrkneme se nejít na moře. Tadyhle tím směrem asi. Já se mrknu na čas, jak nám letí. No. Jelikož jsme už přetáhli hodinku toho streamu, tak ještě dáme kousek, mrkneme se na pláž, jestli tady nebude nic zajímavého, tak už s tím končíme. Ne, tak tohle to nechci, tohle to chci. Jak to, teď se máme něco dál? To si ze mě děláte srandu, ne? Chudák, jakou nakládačku dostal. Jdem bude za na ten quest a ukončíme to na ten stream. Musím říct, že ta hodinka mě opravdu že dává. Když takhle člověk dělá ty let's play, tak to nevadí, že jo? Přeci jenom u toho se pořád ne tak dá dobře mluvit. Tady se furt něco děje, něco úplně jiného. Nějaký ty questy člověk taky už je potom vynervovaný, nevadí. Odevzdáme to na ten questík, příště budeme pokračovat, což je v neděli. V neděli budeme pokračovat, nebo doufám, že budeme pokračovat v našem streamu. A asi bychom už opustili tuhletu vesničku, přece jenom ty questy už tady moc není. Takže mě zajímá, jo, tady cápek je. Máme cestovat a někoho najít. Takže vybereme si cestu, si našlápneme a asi takhle to zakončíme. Well done. You have a hunt. Takže já doufám, že se vám stream líbil. Prozkoumali jsme tady část tohohle nového kontinentu nebo země asi. Nevím, jak to tady je opravdu s těma mezihvězdnýma cestama nebo meziplanetárníma cestama. To tady je. Jsme prostě na nějakým novým prostředí, máme tady vesničku, zatím technický úkoly, že jo. Já musím říct, že tady ta hra zatím je to asi tím, že jsme malý level, takže nic velkého se očekávat nedá, že jo, od toho.
nějaký velký akce nebo tak. Takže si myslím, že tohle to všechno nastupuje až v pozdějších časech, když jste větší level nějaký ty dungy a takovýhle. Takže uvidíme příště, kam se dopracujeme, a já se vás těším v příštím streamu.